Nevím, přátelé, měla čas se znovu odrazit od břehu, jestli se tomu nedá říkat břeh teda. Elfy volá. Makuhita. Tohle možná vím, kdo je, to je nějaká Makuhita na pláži, to bude nějaká tam ta holka, co tam furt chodila sem tam, ne? No nicméně má tady být někde nějaký dítě, možná, že to je asi tamhleto. Uvidíme, co nám poví. Což to ty? Nebeský Pokémon, nechce nic od nás vědět. Odkud přicházíš? Ano, ne. Tak to je ono. Tak jsme to našli. Odkud přicházíš? Ano. Ano, město? O tom jsem nikdy neslyšel. Já taky ne. Tak. No a protože jsem si tady takhle krásně už tohleto město aktivovala, tak si můžu pěkně proletět. Zatím trojem. Bydlíš tady? Nebo ještě asi veš, jo. Ještě veš bydlí. Tady asi myslím. Jo. Tohle je správná reakce, když vám někdo vleze do baráku. Prostě hnedka vykřičník, co to je? Fin? Ano, tohle je můj domov. Trapný, jak jsou tady ty místnosti holí. Jo, vem si tohleto VM-ko. Odhaluje dive. Obsahuje, ne odhaluje. Mimo Pokémonovi už jsem ho to naučil. Když použiješ surf někde na moři a najdeš ty tmavý místa, tak to tam můžeš použít, jasný. Když se budeš chtít vynořit, tak ho použij znova. Na některých místech, ale to není možné, to potápění. To si Garados tu svoji hydropumpu moc neužil, teda možná ještě ani jednou ji nepoužil. Mezi Mosbachem a Xenervillem je nějaká podmořská jeskyně. Ta, kterou při svých expedicích objevil kapitán Bridge. Jupijajaj. No tak my jsme si opravdu ale tu hydropumpu ani vůbec nevyzkoušeli, no nic. Ještě nemusíme jí hnedka to mazat. Já si bez tak chci nejdřív tadyhle dojet ty cesty, ať už to mám jakože komplet. Jo, jsou tady ty proudy, bohužel. Tak to bude asi na vícekrát. Ta jsem ti ale spadla přímo do náruče. Ježiši Maria, ne, zase toto. 38, 36%. Tohle bude pro tebe jak dělaný. Chceš mi říct, že jsi se netrefil do ryby, která se bude hážet na podlaze? No, děkuji ti. 40, tím, proč? To by mělo být zakázaný. Garados, pojď sem. Pojď. 21. To dáme. To dáme. O, pohodě. Pohodě. Tak a teď už se zblbnul, nebo ještě ne? Tak už to ani se k tomu nedostane. Lapec modrý. Další Garados. Ukaž, jaký to bude level. 23. Pomaličku. Pomaličku se zvyšujeme. Rav. Tenhle už umí kousat. Ještě. Tak. Ano, to jsem chtěla. Další Garados. Hoď. Jo, ale aha, ono taky víte, co bude problém. On mu totiž každý Garados znova snižuje útok. Proto to tak je. Tak to jsem ty. No motýla to nefungovalo, ono to funguje jenom jednou.
jenom když vstoupí do boje, pravděpodobně. Tak, 39. Aha. Sangrados. 30. Dostane hyperštrál. Nový hyperbeam. Já jsem zapomněla, že tam se po něm musím nabíjet. Dobře. Ještě chvilka. Už si se zblbnul. Tak. Jo, to jsem možná mohla použít i ten... dobrý, nemusím. Ale chtěla jsem použít vlastně ten Riker. Tak, poslední Gyarados. To jsem nechtěla, opravdu jsem to nechtěla. No, to jsem vůbec, můžu používat radši útoky. Když vy vůbec nespolupracujete, skoro teda. Tak, takhle na tebe teda. A Sáro, zachraň situaci. No vidíš. Achmed! Ježišmarja, už je to i tady. Migraci se nikdo neuchrání. Tak v tom případě tady... Nikoli. Zpět. Nepojedeme takhle namlácený. No a tohle asi nebude... Ježíš dofu zase... Nezajímáš mě, papíci, jo. Nezajímáš mě. Tak. Tohle bude asi takové docela... Takové jakože to, protože... Je to takový, že člověk musí prostě po několikrát jet. Pač... Já nechci nic vynechat. Jako tadyhle plaváčky a hlavně i temy teda, jestli tady jsou taky. Sára zůstala vepředu, jakže to možný. Jakže to možný. Já vlastně ona tam byla i předtím, já jsem... pravda. Počkej, já nechci mít vepředu 40, to je zbytečný. A co? Nebo ne. Dáme tam teda ještě menší Rioje. Vůbec tadyhle nejmenší, tak paní. Tak zkusíme teda... Teď brát teda horní cesty, pak střední cesty a pak spodní cesty, ono to není totiž vůbec nic úplně jednoduchýho. Tak, Vicky se utopí za chvíli bez odsudy, no prosím, tady máme nějaký item, ohni, Tam už se ale nedostanu. Tady je cosi, 133. Kontrola okolí. Prd. No, tak... Směla do toho. Už se něco minula. Jo, ale já se tam asi tady odsaď možná zvládnu vrátit. Horsí! Čau, horsí! Simon, ještě jeden. Jo, co za práce. No, ukáž, jestli to snížil trefu. Pojď, to dáš. Ano. Gizela. Tak, tady by něco bylo. Cože, já mám plný batoh? To jde? WTF? A jako, to mě nikdo neupozornil, že tady existuje jako nějaký limit. To fakt slyším prvně, že by byl omezený batoh teda. Pokopaj, dostaneš EP Tyler.
No toto. No to jsem teda ráda, že to v těch dalších hrách jako vyrušili totiž. No, minimálně jsem nikdy neměla tak plný batoh, aby se mi to stalo asi, tak bych to teda řekla. 134. Bez kus. Ale ne, s tím ti doháje. Nech to. Ne. Ty tady to je fakt úplně nemožný. Stačí jedna rána, opravdu bude stačit jenom jedna rána, ale i tobě. Čup. No. Víš co, radši pojď pryč. Vysucáme. A nazdar, bazar. Tady ještě někdo plavčí, koukám. Ukaž, kudy plaveš. Tady, tady. No pod náma je nějaký... Garados. Ne, pod náma je Garados, pod náma je nějaký ostrov. Ale asi se tam díky těm proudům určitě nedostanu zase. Ježiš, já jsem... No. Tady brňa. Dobrý, ten broučí útok je fakt dobrý. Tak hrál sice osmičku a rád by se naučil agilitu. No je pravda, že teda tohle nepoužívám. No ale agilitu nepoužívám taky, takže zatím nic. Falko 39, jo vlastně on má. Pedro. Zkusíme to takhle? Ne. Ale možná, že... Není to průchozí. A co když to udělám takhle? Když to není průchozí, tak... tak tam nemůžu vystoupit. To je výborně. Takže na ostrov jsem se dostala a tady bude nějaký double. Karbon. Nemám na něj opět místo. Takže to bych chtěla nějaké, aha, letací útoky. Ty nemáš, víš, zrovna. Ty zrovna ne. Tak vemem tenžiho. Tak, jeden by byl. Gilda, cože? Na jednu stranu se sama divím, proč se to tak divím, že batoh má taky nějaký jako má taky nějaký limit, když to je naprosto sice normální. A zase nebyl jsem, když tady do toho batohu můžu na dva kolo, tak by asi... Ten limit zase na ním tak moc být nemusel. Tak. Výborně. Gildu. Tak co mám? Já to tady nechci, jako já se k tomu nehodlám tady za to. Takhle vracet. A jsem ještě, že bych rovnou to tady jako dala jim si míst, to tak. No jo, že já mám u sebe takovýhle ptákoviny jako sluneční kámen a tohle to. Piston šále, tyhle. Perlu, to jsem mohla prodat na všechno, no. Zinek. Kolik mám tadyhle? Super šup 33, to si nepomůžu, hyperdranky. To nepotřebuju, tohle všechno nepotřebuju teď. No nic, tak já teda musím dát někomu sníst ten... Třeba kalcium, speciální útok. Kdo používáte speciální útoky, možná Falco, nějaký ten dračí, jestli na něj speciální útok. Ale já to nechci, aby to vyměnil. Já chci, aby to smět. No, když tak jsem to vyhodila zbytečně, teď nevím. Nechci Gaben, já to furt pletu. Petagumum bychom mohli zvýšit možná
Možná z těchto těch, třeba tady Jimmo. Tak. Tak, karbon je můj. Tak, co tohle? Dostanu já se tam za tebou, teď už asi. Tady 20 už ne. Tak tady přeskočíme teda. Takhle. Tohle ani ne, možná není tak jako na itemy skrytý, jako spíš na to, aby se člověk nasměroval, ale ta tady už nikam nevede, jakože to je úplně zbytečný, tady tudy už ploutí. Takže zpět. No teď se teda pokusím nějako. Jakože spodem teda, počkej. Tady už jsem spodem jela, ne? Nejela, to si pletu s nějakou jinou. Jela, tady je ten Achmed. Jo, ale to já jsem se totiž hnedka vrátila, už jsem to pokračovala v cestě. Tady jsou zase nějaký, tak pojďte, mám to na dva, na jednou teda, ne na dvakrát právě. Teď jsem řekla, že to chci naraz. Au. Ne, ty jsi se netrefil, ty jsi hlupec. To jsem ale dala opravdu, no to nevadí. Jo, tady, jo, ona ta situace funguje, že čím méně má životu, tak tím víc. To ani nevadí. Kapilc. Tak. No, zase hnedka na mě skočí. Filipo, no hele, zkus to stihnout. No, ještě to zkus stihnout, ty vole, sedeš mi. Tak. No to jsme se z něj moc teda nevečili, to jsem myslela, že bude. Tak, aspoň tak. Kamerupt. Ale Čuka, pojď nám ukázat hydropumpu, je to sice úplně zbytečný, ale... Ať se na ní koukneme, aspoň... On se s ní netrefí, ty veď si ze mě. No. Tak, krásná, už ji nikdy více neuvidíme. Falko by se chtěl učit. O, další tanec. Zvyšuje Amplify iniciativu. Nechci. Ne. Ježiši, tyhle. No, to je tak, když si člověk nabere milion, to milion kontaktů. Nestihla jsem si to sebrat. Kecleon. Tak dej takhle a ty jsem dej rozsilí. Vrně. Ty jo, už mám asi fakt, jestli mám u sebe něco, co zvyšuje počet celkovej útoků, tak dám určitě tadyhle ten silbehouch, ten je fakt dobrý. Abych měl víc než jenom 5. Tak, ještě něco, ještě tam někdo. To tak. Tak, výborně. Jonatáne. Ale fuj, nechci s tebou mluvit. Protein, no, tak už jsme zase plný. Uhněte. No, uvidíme, někam je to vyflusné. No, že bych se tam ještě dostala. Haha, dostala jsem se tam. Tak pojď. Tady to bude chtít něco letacího. Tak. Procht. 41. Tak. Tak tohle to je dobrý, že tam se teďko můžu dostat nahoru. Paš mi to. A, tak teď jsem se teda zrovna nachytal.
Dobře, tak pak ještě jednou horem. Tady na tenhle ten hajzlík. Akorát, že teď jsem teda zase znova... Aha. Jsem nahoře, ale tenhle ten ostrov jsem vynechala. Dobrý. Výborně. Haria má opět. Pojď sem, máš taky nějaký vzdušnej. No nevím, co to bylo, naštěstí to moc nefungovalo. Gregore. Tady ještě pramáti. Ježiši, to je zemní a vodní. To je jedno, já už nemám to, já už nemám žádný travní to, tak je to šumák. Zemní a vodní. No. Jestli to teda říkám dobře. Intenzita, to by na mě nemělo fungovat tak. Je, to ne, to nemám. To zbytečně akorát zdržuje. Umlaď ho. Dobrý. Falko 41. Lesk. Karin. Ta nějakou perlu jsme u sebe měli, protože už jsem ji přehodila k ní. Tak, co tu jde? Tudy se tam asi nedostanu, co? Nedostanu. To jsou opravdu velice zajímavé proudy, ale tady jsem taky nebyla, tak pojď. Oh, to je pták u tebe, jo, tohle, to jsem si teda nějak nevšimla. Poslední brouší útok. A už nemám na tebe nic, toho na tebe plácat teda nebudu, když máš tak málo života. Tak. Ještě něco, myslím, že už asi ani nějak ne. Já jsem na tom vršku už jsem vlastně chodila. Ale tady jsem taky ještě nebyla. Kam jsem to? Já už asi, zrovna nemám trávu, sakra. Tak holt musíme. Pomalej hod, no. No, to zase tak pomalý taky nebude. Šup. A. Jo, já tady vystoupím a tam jsem ale už byla, ne? V tom prostředku. Jo, tak je to dobrý. Tak jsme opět na konci. A znova. Já bych se mohla podívat, jestli tady někdo nezahálí, co se týká levelu. 41, 38, hala, hala, pojď. Aha, ale no tak, tohle to mě to ovládání tady blbne. 41, 40. A toho lítacího si ho chci nechat, tak tebe teď chvíli teda asi dám. Tak. A není tady někde náhodou nějaký středisko, že bych si to prodala, ty krámy, co mě tady zatěžkávají batoh? Ani nějak ne? Bych sice mohla letět, ale to se mi nechce. Takže kudy teďkom? Teď ještě je tam jeden nahoře nějaký. Nemějte obavu, pokud pojedu dobře. Mělo by to být poslední jízda snad. Jestli se teda trefím. Ty seš co? Ty už seš použitej. Jo. Takhle tudy. Ano. Bonbon, o, výborně. Tak s tebou už jsme bojovali.
Počkej. A to už je zase pak horní cesta, ale. Tak já se vrátím rovnou. Já jsem se ani nevylečila. Vidíš to, jaká já jsem na ně. Takže v tom případě už jsme to tady vzali všechno ze spoda. Doufám teda. Takže já se tady přesunu na ten spodek, protože nám chybí spodek na další mapě. Tak zkusím co nejnižší cestou jet teda. Tak, kam to bude? Aha. Tomu se říká promarněný plán. Tady už jsem byla? Hnedka se dozvíme? Nebyla. A na tebe... No i když... Na tebe taky fungují zemní útoky, tak proč ne? Proto... Proto... Ježku v zrak. Kapalores, co to je? Vodně travní, jedno. Rozmáčknem to. Že ty se na mě chceš přiživovat, tak to ne teda. To teda ne. No, ještě mi chybí tenhle ten ostrov, jestli se nepletu teda. Tak tohle mě vyplivne kde? Kde to jsem? Ježiš, dejte pokoj, nezajímá mě to. Nevadí, pojedeme dál, teda netuším, kde jsem. Jo, tamhle nějaké místo na dive. No, to bude taky super trefování. Tady máme ještě nějaký další cíl, jo. Dobře, takže to můžu už zase letět zpátky. Teda ty si o mě tady v tom městě musím myslet, že jsem úplně děsná, když tam, pokaždý, když tam jsem a tak často a furt se chodím léčit. Tak ještě provedeme výměnu. A oni jsou na tom úplně stejně, tak to je jedno. Nevadí. Tak, takže ještě jednou pokus. Potřebuju, takže tady já nepotřebuju jezdit spodem, potřebuju jet tak nějak, abych se dostala do prostředka tam. Už mě to zase vyhodilo nahoru. Nemilé. No, tak tady jsem ale fakt bejt nechtěla, opravdu ne. No, tak tady to asi můžu už se na to vypadnout, pač. To jsem úplně jinde, než jsem chtěla být. Ech. Jo, aha, tak počkej, já si můžu... Mňau. Já to teda vlastně vemu asi přes tohleto. A pojedu... Tudy? Bude mi to k něčemu platný? Možná jo. Se hned dozvíme. A zase jsem to přejela. Ano, opět jsem nad ním. No já bych to teď viděla tak, že budu chvíli jezdit a dám do videa až tu část, ve který se mi to povede, protože to by taky mohlo být asi na dlouho.
V tom případě, ale já jsem to spodem už... Jo, takhle už asi možná vím. Tady odsaď to vzít teda. Jo. Tak, pojďte. Tak už se mi to povedlo hnedka na poprvé, co jsem řekla, že nevím jak. Tak, a ty vem třeba toho. Tak. Navede. Někdo udělal 39, jo, to byl ten. Tak, výborně. To byl Ever. Tak se mi zdá, že pokud to teďko nedohnojím, tak bych se měla trefit na ten poslední ostrov, který mi chybí, nikoliv. Není-liž pravda. Jsem zase někde nevím, jo, počkej, aha, jo. Jsem správně nasměrovaná, jenom nevím teďkom. Zase jsem objela dive, ale teď já stejně nepotřebuju. Tak tohle už mě ale... Nebo ne? Jej. Nerušit. Nerušte mé kruhy. Tamhle jsem taky nebyla. Jej, oni jsou tam ještě dva takový naprcnutý. To je jedno, tak uděláme tuhle ty ještě. Tak, krásně jsme si vás rozdělili. Každému. Co náleží, ty už máš 42. Možná dám někomu asi zase chvilku jinému. Ty máš Auroru štrál, tak to ne, to s tebou musíme skoncovat. Co nevidět. Je, to si mohl taky ale odpustit teda. Tak. 2112. Dobrý. Tak, to je taky ta. Takže teď už jsou poslední tamty. Nemýlím-li se. By to v tomhle díle chtěla totiž dojezdit tyhle ty. Tady myslím, že na tomhle ostrově asi nic není, možná jsem tam i byla. Takže poslední, věřím tomu, že poslední. Přesun. Už to budeme mít za sebou, nebojte. Tak a zase platí. Bude ve videu až to, co se mi povede, takže nebojte se nic. Dvěma teda nevím, jak mám dorazit, nicméně dorazila jsem k tomuhle tomu extra divu. Takže já to naučím. Jak už jsem říkala, Garadose. A podíváme se na to příště. Ne, já jsem zvědavá, musím se kouknout teď. Pojď. Tak, tady se spolu rozloučíme. Zatím se mějte a čau.